Pokud tohle není úplně první video, které vidíte z této série Vražedná mísa, tak jste si určitě všimli, že vždycky mluvím o českých vrazích. A dneska udělám malinkou výjimku, a to z toho důvodu, že národnost dnešního vraha není česká, ale americká. Nicméně nebojte, pořád je tam velká spojitost s Českou republikou, protože Česká republika dosáhla něčeho, co se tak úplně moc často nestává, a to je vydání amerického občana do České republiky. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Vražedné mysli. Jak jsem mluvila na začátku, dnes budeme mluvit o Američanovi a jsem si stoprocentně jistá, že jste o jeho jménu minimálně slyšeli. Byla to přece jenom kauza poměrně dost dobře pokrytá médií a jak jsem zmínila i co se týče české kriminalistiky, poměrně významná kauza. Muž, o kterém dnes budeme mluvit, se jmenuje celým jménem Kevin Peter Dahlgren. Pochází z Kalifornie, narodil se a vyrůstal v kalifornském městě Rosenville, nedaleko Sacramento, spolu se svou rodinou. Co má společného s Českou republikou? Má jako spousta Američanů mimo jiné české kořeny. Jeho prarodiče v roce 1949 uprchli z Československa. Bohužel museli zanechat v Československu svou šestiletou dceru Ivanu, která potom si založila rodinu a to byla ta česká větev. Bohužel museli tedy emigrovat bez své dcery a emigrovali do Ameriky. Tam po nějaké době se narodila druhá dcera Sandra, která měla syna Kevina. Obě sestry se vlastně potkali úplně poprvé až v roce 1968, kdy ta americká a česká část rodiny se konečně skontaktovala a ty obě sestry se mohly setkat. Obě dvě už měly rodinu, Sandra měla právě toho syna Kevina, Ivana měla dceru, mimo jiné dceru Veroniku. Tím pádem, pokud to dobře počítám a pokud to dává smysl, a mám tady pro vás i takový malý graf, Kevin Dahlgren je bratranec Veroniky Harokové. A tyhle ty dvě jména jsou pro nás stěžejní. Jak jsem zmiňovala, Kevin je čistokrevný Američan, že se narodil, vyrůstal, studoval v Americe. Když mu bylo 21 let, tak jeho rodiče mu chtěli trošičku odpomoct od jeho psychických problémů, které údajně měl. Dokonce v Americe absolvoval několik sezení s psychiatrem kvůli jeho depresím. Největší nával depresí a toho špatného chování tak nastal kolem jeho 21. roku, kdy se právě čerstvě rozešel se svou přítelkyní a evidentně to snášel velmi špatně. Rodiče si řekli, že by možná pomohlo Kevinovi, kdyby trošičku vypadl z toho svého klasického světa a přestěhoval se na nějakou dobu ke svým příbuzným, tedy ke své sestřenici Veronice, do České republiky. Kevin v životě nebyl v Evropě, natož v České republice, a nicméně vyrazil do České republiky a 31. dubna v roce 2013 ho rodina Haroková vyzvedla na vídeňském letišti a přivezla si ho domů. Veronika byla vdaná za manžela Martina a měli spolu dva syny. 23-letého syna Filipa a mladšího 17-letého Davida. Rodina Harokových si žije poměrně slušně v Brně v Ivanovicích, mají pěkný dům, zahradu. Otec rodiny Martin Harok tak vystupoval v brněnské hudební skupině Ukulele Orchestra. Ve svém volném čase také vystupoval ve skupině jeho starší syn Filip, který normálně studoval Masarykovu univerzitu v Brně. Mladší syn David studoval na gymnáziu a jejich matka Veronika byla učitelkou dějepisu a českého jazyka na brněnské základní škole. Kevin z začátku byl trošičku zmatený, což se celkem asi nedivím, protože, jak se zmiňovala, v životě nebyl v Evropě, takže první 14 dní pobytu v České republice se víceméně tak jakoby seznamoval s okolím, chodil po Brně, chodil třeba navštěvovat různé restaurace a víceméně tak jakoby snažil se trošičku zapadnout. Co jsem četla rozhovory s různými svědky a lidmi, kteří se s ním potkali, tak všichni Kevina popisovali jako přátelského, bezproblémového chlapíka, který neskazil žádnou legraci. Dokonce i členové té skupiny Ukulele Orchestra tak říkali, že s nima poměrně dost často hrál, jen tak jakoby z legrace hrál na kytaru a byl vždycky hrozně vstřícný a úplně v pohodě. Takže z začátku to vypadalo pro Kevina i pro všechny hrozně dobře. Vypadalo to, že to opravdu funguje, že rodiče naplánovali dobrou takovou neoficiální cestu, jak mu pomoct od jeho depresí. Bohužel tahle ta idylka netrvala moc dlouho. Přibližně 3 týdny po jeho příjezdu do České republiky, kdy mu teda rodina nechala trošičku volno a nechala ho se aklimatizovat, si s ním jednoho dne sedli a začali se ho ptát, celkem logicky, tak seš tady 3 týdny,
co máš plánu dělat dál, co třeba takhle najít si nějakou práci, aby ses nenudil a víceméně jenom se jako neflákal od ničeho k ničemu. Kevin už v té době přes Facebookový profil tak nabízel doučování angličtiny. Takže aspoň něco málo měl a upřímně to si myslím, že je jedno z takových až nejlehčích povolání, který může Američan v České republice mít, protože u nás je spousta jazykových škol, spousta lidí, kteří se chtějí učit anglicky a když máte rodilého mluvčího, tak je to ještě o něco lepší. Kevin evidentně tyhle ty služby nabízel, ale jakmile jeho rodina začala z jeho pohledu tlačit do nějaké zodpovědnosti a do toho, aby začal něco se svým životem dělat, tak ho to evidentně velice rozrušilo a od té doby začal být takový, nechci říct divný, ale velice zvláštní, začal se chovat zvláštně. Sám poté uvedl v určitých rozhovorech nebo při rozhovorech s psychologem, že začal mít právě pocit takové méněcennosti a začal mít pocit, že si všichni o něm myslí, že nic nedokáže a že naopak v hlavě mu to seplo a řekl si, že musí udělat hrdinu a musí něco udělat prostě, aby jakoby sám sebe zachránil a dokázal všem, že něco dokáže udělat. Přibližně 2-3 dny předtím, než právě k tomu 22. květnu došlo, údajně, podle výpovědi svědků, se začal Dahlgren chovat velice zvláštně. Prý údajně chodil po domě s nožem, mumlal si pro sebe něco a byl takový prostě opravdu, opravdu divný. Nebylo to úplně standardní chování. 22. května v roce 2013, brzo ráno, kolem 6. hodiny raní, tak Kevin bloumá opět podobně, ne teda s nožem v ruce, ale bloumá podobně a narazí na chodbě na přítelkyni jednoho ze synů, která se chystá a odchází, protože musí do školy. Ta tvrdila později při výslechu, že se nechoval nějak zvláštně, že by jí vůbec nenapadlo, že měl něco takového šíleného v hlavě, v plánu. Prostě se normálně potkali, pozdravili se a ona odešla. Kevin mezi tím, co ona odešla, ještě právě v těch brzkých ranních hodinách, kolem té 8. hodiny raní, vzal nůž, vzal sekeru a rozhodl se vykonat ty hrůzné vraždy. Podle ohledání místa činu a odhadu časové posloupnosti, jak kdo zemřel, tak vypadá, že jako první zemřel pan Martin Harok ve své pracovně, kdy Kevin k němu přistoupil ze zadu a 29 ranami ho usmrtil na místě. Poté vstoupil do ložnice rodičů, kde v posteli ležící a spící Veroniku ubodal k smrti a přistoupil do pokoje nejstaršího syna Filipa, taktéž ho ubodal v jeho vlastní posteli k smrti. Kevin tedy brutálním způsobem takhle zavraždil 3 členy rodiny Harokových, kteří zrovna byli v tom domě brzo ráno 22. května. Jediný, koho prozatím ušetřil, tak byl nejmladší syn David a to hlavně z toho důvodu, že byl doma. Kevin si tedy počkal, než David se vrátil ze školy, ještě mezi tím mu napsal SMS zprávu, jestli by si s ním chtěl jít zaběhat po škole. Tím pádem chudák David se předpokládám asi poměrně dost těšil domů ze školy, protože měl Kevina údajně velmi rád, tak hned potom, co se David domů vrátil, ještě prakticky ve vchodových dveřích, tak na něho Kevin zaútočil nejdříve kamenem, kde ho umráčil a poté ho ubodal k smrti, taktéž jako zbytek jeho rodiny. Nyní se rozhodl, že musí za sebou zamést stopy. Pouklízel po celém domě, vyčistil krvavé kaluže, které byly v několika místnostech po domě a 3 z mrtvol tak přesunul do takové malé místnosti hned vedle garáže. Byly to těla otce, matky a nejmladšího syna Davida. Toho nejstaršího syna Filipa nechal ležet v podkroví v jeho pokoji v posteli. Já jsem nad tím přemýšlela, proč si zrovna vybral jeho a nechal ho tam být a asi v tom nebude nic složitého, jen fakt, že já jsem teda nikdy netáhla mrtvé tělo samozřejmě, ale je obecně známo, že přesouvání mrtvého lidského těla není žádná legrace, zvlášť, když to děláte jenom v jednom člověku, takže předpokládám, že jediný důvod, proč tam toho Filipa nechal, byl fakt, že ho prostě nechtěl tahat z těch schodů dolů až do toho sklepního prostoru. Možná se můžu mýlit, ale to je taková až nejlogičtější moje myšlenka, která mě napadla, proč zrovna jeho nechal v posteli. A zbytek rodiny přesunul. Ty těla zabalil do různých textilí, co tam našel, prostě do nějakých dek a podobně a ty těla zapálil. Co je hrozně bestiální v tomhletom případě těchto vražd, krom samozřejmě toho, kolik ran bylo zasazeno obětem, je i fakt, jak chladnokrevně si Kevin počínal během toho uklízení. Několikrát se převlékl, aby se zbavil krvavého oblečení, poměrně dost dobře uklidil v tom celém domě. Vypovídal přímo i detektiv, který na tom místě
místě činu byl, že v tom domě bylo nádherně uklizeno a víceméně našli vždy na těch jednotlivých místech, kde byly jednotlivé ty oběti zabity, tak krvní stříkance na zdech nebo na nábytku, ale na zemi, kde by potenciálně mělo být poměrně dost krve všude, možná, že bylo moc dobře uklizeno. Takže to je jedna věc. Kevin měl do poměrně dost času po sobě uklidit a také to udělal. Kolem 10. 11. hodiny dopoledne přišla a zazvonila pošťačka. Měla pro Harokovi balíček. Kevin otevřel a s úsměvem na tváři a ledovým klidem jí oznámil, že Harokovi nejsou zrovna doma, že je tam on jakoby na návštěvě a že jestli to nevadí, takže klidně ten balíček převezme. Pošťačka mu ten balíček dala a jak kdyby to nestačilo, tak ještě kolem 11. hodiny, kolem poledne, většinou chodívala do domu Harokových paní na úklid. Ta byla zvyklá prostě chodit tam boční brankou, vléz prostě do domu. Kevin si toho byl taky moc dobře vědom, protože už tam nějakou dobu samozřejmě bydlel, takže znal vlastně jakoby tu strukturu toho dne té rodiny. Znal tu paní, vlastním tělem jí prý údajně zabránil, aby vůbec vstoupila do toho domu. Poměrně rychle jí prý jakoby odpálkoval, byl takový trošku roztržitý, ale ona jako co mohla dělat, takže se otočila a šla pryč. Co Kevina by zbývalo upřímně? Nic jiného, než se zbalit a pokud možno co nejrychleji se vrátit do USA. Takže Kevin si zavolal taxík a tím taxíkem odjeli na vídeňské letiště, kde si zakoupil co nejlevnější a samozřejmě co časově nejbližší letenku do Ameriky a chtěl se co pokud možno co nejrychleji prostě utéct zpátky domů. Kevin určitě moc dobře věděl, že USA nevydává svoje občany. Těla byla sice nalezena týžden, tedy 22. května, ale až někdy kolem 9. 10. hodiny večerní. A to hlavně z toho důvodu, že sice Kevin zapálil ty těla, ale zase taková informace, se asi budete divit, proč takovou informaci vím. Ale lidské tělo nehoří moc dobře. Není tak jednoduché zapálit člověka. Takže předpokládám, že Kevin sice zapálil tam nějaký ohýnek, takže zapálil ty deky, ale ty těla jako takový, prostě ten tuk v lidském těle, tak zapříčiní to, aby z toho byl nějaký obrovský oheň. Navíc to byla malá uzavřená místnost. Takže víceméně to tam jakoby doutnalo. Samozřejmě, že byly ty těla a ty všechny věci ohořela, ale nebyl to obrovský oheň, od kterého by třeba chytl celý dům. Protože evidentně zapálil ty těla už dopoledne, ale teprve až v 9 večer si sousedé všimli, ucítili nějaký dým a uviděli, že z toho domu Harokových tak nějaký poměrně dost slabý dým, ale nějaký dým tam prostě odtud jde. Že se vydali k tomu sklepnímu prostoru, který byl zavřený a odkud šel ten dým, aby pomohli uhasit ten dům. Protože samozřejmě vůbec nenapadlo, že by něco tak hroznýho se mohlo stát. Mysleli si třeba, že Harokovi odjeli někam pryč, zrovna nebyli doma a něco jim tam chytlo. Otevřeli násilím ty dveře, protože to šlo špatně, protože tam byly ty těla v těch dekách. A uviděli doutnající hromadu právě různých textilí a nějakého bordelu, co si mysleli, že vlastně, co tam prostě bylo. Takže to začali hrábemi vyhrabávat ven, aby to dostali pokud možno z toho domu ven na zahradu nebo na ten dvorek a s hrůzou během toho zjistili, že najednou z té hromádky těch dek tak je vidět lidská ruka, což je samozřejmě šokovalo, zastavilo a zavolali záchranáře, zavolali policii, zavolali hasiče samozřejmě. Mezitím jedna ze sousedek tak vyběhla do domu, prohledala ten dům a zjistila, že právě v tom horním pokoji leží ve své posteli Filip. Mezitím policie samozřejmě dorazila, dorazili i hasiči, dorazila i záchranka, ohledali to místo činu, odvedli ty těla. Podle vyjádření detektiva, který na tomhle případu pracoval, tak říkal, že byli schopni identifikovat právě to tělo nahoře, ale ty tři těla, co byly nalezeny dole, tak nebylo úplně jasně vidět přesně, kdo to je. Byli natolik spálení, že nebyla možná rychlá identifikace. Byli schopni poznat, že šlo o starší pár, takže rodiče víceméně mohli identifikovat, ale to třetí tělo nebylo úplně jasné, jestli se jedná o Kevina, o kterém všichni věděli, že tam je, anebo o toho syna Davida. Tím pádem si nebyli jistí. Byla to nešťastná náhoda, byla to vražda, máme hledat toho syna třetího, nebo máme hledat toho Kevina. Takže nějakou dobu trvalo, než pitva potvrdila podle předpokládám asi zubních záznamů, že se opravdu jednalo o toho nejmladšího syna Davida a o ty jeho dva rodiče. Tím pádem policie věděla, že má jít potom Kevinovi. Policii bylo hnedka jasné, stejně jako nám všem, že Kevin jakožto občan USA se bude snažit co nejrychleji utéct zpátky do Ameriky, aby tam byl víceméně rádoby v bezpečí. Věděli, že z Brna se nedá odletět do Ameriky. Nejbližší letiště, ze kterých jsou přímé spoje do USA, tak je Praha, Bratislava a Vídeň.
deň. Takže obvolali všechny tyhle ty tři letiště, zalarmovali je a řekli, že potřebují informace o tomto a tomto člověku, pokud byl viděn na letišti a jestli si zakoupil letenku do USA. Poměrně dost rychle přišla policii zpátky zpráva z vídeňského letiště, která potvrzovala, že Dahlgren byl viděn na vídeňském letišti a že si opravdu zakoupil letenku do USA. Bohužel v té době, když ta zpráva přišla zpět policii, tak Dahlgren už seděl v letadle, které před 15 minutama odstartovalo z vídeňského letiště a bylo již ve vzduchu. Policie ihned kontaktovala kapitána letadla, vysvětlila mu situaci, popsala mu, koho má na palubě mezi pasažéry a požádala ho, zda by bylo možné přistát v nějakém městě v Evropě po cestě, ještě než budou přistávat ve Washingtonu v Americe. Kapitán ale odmítl tohleto přistání, hlavně z toho důvodu, že si nebyl jistý, jak by se podezřelý zachoval. A přece jenom je to uzavřený malý prostor a on je zodpovědný za všechny životy, co tam jsou, takže se rozhodl pokračovat tak, jak to je a přistát normálně plánovaně ve Washingtonu. Tím pádem měla policie a státní zástupkyně v České republice tak asi přibližně 8 až 10 hodin na to, aby vypracovali všechny podklady pro zadržení Dahlgrena ve Washingtonu hned jakmile přistane z letadla. Takže začal víceméně hon s časem. A díky naprosto úžasné práci se podařilo všechny ty papíry, včetně překladu do angličtiny, poslat zavčas americké FBI, která už na něj čekala, a Kevina Dahlgrena přímo na letišti ve Washingtonu zadržela. Dahlgren tedy momentálně sedí v takzvané zadržovací cele a čeká, co s ním bude dál. Musíte mít pořádný podklady a dost neprůstřelný případ, abyste přesvědčili americké úřady pro vydání Dahlgrena. Na to měly české úřady 60 dní, aby všechno bylo neprůstřelné a bylo 100% jasné, že tam byly dostateční důkazy, že to opravdu ten Kevin Dahlgren udělal a že není jiná možnost a není jiný podezřelý. Začala velká práce, sepisování všech dokumentů, sbírání všech důkazů a podobně. Mezitím Dahlgrena v Americe vyslechla soudkyně. Podle jejího vyjádření na ní působil velice slušně a vysvětlil svůj úprk z České republiky tak, že prý údajně potom, co si šel zaběhat a vrátil se domů, tak našel celou rodinu už zavražděnou v tratojišti krve, spanikařil, protože měl strach, že by z toho mohl být obviněný, zbalil se a právě proto utekl zpátky do USA. Dokonce prý uvedl, že potenciálními vrahy měla být nějaká rumunská mafie, která prý údajně v Brně figurovala, co samozřejmě trošku přitažené za vlasy, ale tohle bylo v zásadě jeho alibi. Neudělal jsem to a to je všechno. Samozřejmě, že i rodina Dahlgrena to nenechala jen tak, že ty samozřejmě chtěli, aby zůstal Dahlgren v Americe, takže si povolali poměrně známého právníka, který ho obhajoval a bojoval proti tomu, proti té České republice, která se snažila vlastně o to vydání. Ale díky úžasné práci policistů, státní zástupkyně a tady těch českých orgánů, které byly schopni to vydání z USA do České republiky zprostředkovat, 31. srpna přímo v poledne si opravdu Dahlgren, česká policie, detektivové si ho převzali. A je to opravdu něco neslýchané, jak jsem zmiňovala už mnohokrát. Tohle to se normálně neděje, takže bylo opravdu co oslavovat. Samozřejmě, že to je teprve začátek, protože teprve teď mohl začít oficiální soud na území České republiky. Soudní proces u brněnského krajského soudu začal 31. května v roce 2016. Do té doby Dahlgren seděl ve vazbě a čekal, až teda začne soud. Celou dobu zarytě mlčel, popřípadě tvrdil to, co jsem říkala, že s tím nemá nic společného, že rodinu vyzabíjela rumunská mafie a tak podobně. Takže co se týče Dahlgrena, nic z něj nikdo nedostal. Měl několik sezení i s psychiatry, kteří na něj dělali posudky, protože začal tvrdit, že vlastně ho k tomu poňoukali určité hlasy, které slyšel, prý je údajně slýchával už v Americe. A ty mu právě poňoukávali, že nejseš dost dobrý, měl bys jim dokázat, že seš něco extra, měl bys prostě něco takového udělat, aby si tě pamatovali a aby věděli, že stojíš za něco, že nejseš jenom něco tak podobného. Výsledek psychologického posudku tvrdí, že Dahlgren trpí těžkou smíšenou poruchou osobnosti, která právě ústí poměrně dost často k agresivnímu jednání a agresivním reakcím na situace, že v době spáchání vraždy kvůli tady tomuhle mohla být snížena jeho míra rozpoznávání
situace a vyhodnocování situace. Nicméně na druhé straně bylo také zhodnoceno, že vzhledem k tomu, že sice došlo k brutálnímu útoku, ale poměrně dost dlouhá, v uvozovkách poměrně dost dlouhá doba uběhla od těch činů až do té doby, než se zbalil tím taxíkem odjel do Vídně. Navíc fakt, že uklidil to místo činů, že přesouval ty těla, ještě je vlastně zapálil, snažil se jich zbavit, několikrát se převlékl, převzal od té poštovní doručovatelky ten balíček. To všechno byly věci, které moc neseděly k tomu, že by třeba Dahlgren měl nějaké zatmění a byl nepříčetný, nebo že by byl prostě natolik psychicky neschopen pochopit tu situaci a výsledek té situace, že by to na to mělo nějaký vliv. Na základě všech dostupných důkazů, přímých i nepřímých, výpovědí od svědků o tom chování, výpovědí třeba té přítelkyně toho jednoho ze synů, na základě otisků prstů, které byly na místě nalezeny, byly to krvavé otisky prstů, takže otisky prstů v krvi, navíc také tím převzaný balíček od poštovní doručovatelky měl na sobě otisky prstů se stopami krve, takže bylo jasné, že nejen, že to byl Dahlgren, kdo přebíral ty balíčky, ale také se dostal do kontaktu s krví. Navíc jeden z největších fyzických a forenzních důkazů, které policie měla proti Dahlgrenovi, byly jeho vlastní šortky, které si přivezl v kufru spolu s ostatními svými věcmi, které našla FBI při prohlížení jeho osobních věcí při tom zadržení na washingtonském letišti. Ty šortky byly potřístěné krví. Tyto stopy krve nebyly vytvořeny za pomocí oděru, to znamená v případě, že by opravdu byla pravda to, co tvrdí, že našel ty lidi a ta krev se na něj dostala kvůli tomu, že třeba na ně sahal nebo něco takového, že se je snažil třeba oživovat nebo tak. Byly to všechno krevní stříkance, které jsou právě způsobené při tom útoku. Navíc byl provedený test DNA a ten genetický vzorek od obětí se shodoval s tím, co bylo na těch šortkách. Takže to byly 100% šortky, které byly potřístěné krví obětí a patřily Kevinovi Dahlgrenovi. Dne 20. července v roce 2016 vynesl předseda krajského soudu v Brně rozsudek nad Dahlgrenem a Dahlgren dostal výjimečný trest odnětí svobody na doživotí. Dahlgren se samozřejmě na místě hned odvolal a začalo jako klasicky vždycky odvolací kolotoč. Vrchní soud v Olomouci projednával toto odvolání a 23. března v roce 2017 Dahlgrenovo odvolání odmítl nebo zamítl a rozsudek soudu potvrdil. Dahlgren to zkusil ještě jednou 23. září v roce 2017, tak požádal o takzvané dovolání, kdy chtěl změnit jeho výkon trestu z klasické věznice umístění do zabezpečovací detence a pokud by to bylo možné změnu výše jeho trestu. Nejvyšší soud se tedy zabýval tímto dovoláním, ale Dahlgren nečekal na výsledek. 11. ledna v roce 2018 totiž spáchal ve své cele ve věznici ve Valdicích sebevraždu. Nicméně nejvyšší soud stále musel dokončit to otevřené dovolání a 31. ledna v roce 2018 tak zamítl toto dovolání. Takže tohle bylo všechno, co jsem měla pro dnešní kauzu Kevina Petra Dahlgrena, který brutálním způsobem vyvraždil celou rodinu v Brně v Ivanovicích a dostal to do životí, spáchal tady sebevraždu, takže ukončil svůj život předčasně. Bylo mu teprve 21, když tuhle tu šílenost udělal. Celý život měl prakticky před sebou a zahodil ho takovýmhle hrozným způsobem. Co si z toho můžeme pozitivního vzít, je opravdu úchvatná práce české policie, protože dokázali něco, co se jen tak normálně neděje. Takže klobouk dolů. Takže tohle bylo všechno pro dnešní video. Já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Pokud to nezapomeňte mu dát like a napište mi klidně něco do komentářů. Je třeba víte nějaký informace, které já jsem nebyla schopná sehnat. Já se na vás budu těšit u dalšího dílu příští týden. Mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a zatím ahoj!